Giovane, devi stare stare con la voce. Devi stare. Tu je strašná rychlost. A já bych dal za gore. No jasně, spíš ne, určitě. A nemáš hroty, ne? Centimetry od okraje. Ale hlavně led jak piča, borče. Podle mě zleď nezakukáme.
je strašný. To je normální. Krásný z toho vysielačku tam vychýba.